který každý se o své sny dělí, vychystá se ve tvé. Vážení přátelé, odbyla půlnoc a s ní přišel rok 2019. Já bych vám chtěla ze srdce poděkovat za to, že jste přišli, za to, že jste se takhle krásně bavili a těším se na vás na dalším koncertě. V roce 2019 prožijte krásnou dobu, buďte zdravé, štíhlé jako já a nedělejte si starosti z nadbytečných kil, nemá to cenu. Já teď odcházím v Brusli a vám přeji krásnou dobrou noc, mějme se rádi. Takže Happy New Year's!